vzpomenu si na situaci, kdy jsme s maskérem a s Radkem Brousilem na začátku mého pobytu šli do Armory. Vešli jsme do dveří a vrazili jsme do Chloe Sevigny. A to bylo najednou takové to zmotnění toho života v New Yorku. Jsme si říkali, tak teď to takhle tady bude a teď se budeme kamarádit s těma hvězdama a z našich dětských let. To už tak nikdy nebylo. New Yorkský život ovlivnil tuhletu výstavu zásadně, protože bez mého New Yorkského životu by tahle výstava nikdy neexistovala. Jakož tahle výstava je vlastně takovým shrnutím mého New Yorkského života. A jsou taková zastavení v mém New Yorkském životě, v tom, jak jsem se prokousával do té fotografické scény New Yorkský a je plodem toho neustálého navštěvování a výstav knihkupectví, vernisáží a čtení. Celá ta výstava vyšla spíš z nějakého uvažování o tom, že je tady nezastoupená nějaká sekce fotografie, která není ryze konceptuální a není ani ryze dokumentární, což jsou většinou ty póly, které jsou tady docela dobře zastoupeny v českém výstavním prostoru. Celá ta výstava vyšla vlastně z toho, že jsme diskutovali s Václavem Jiráskem, proč se tady neukazuje výstava, která by byla někde víc na pomezí třeba profesionální fotky nebo tvorba autorů, kteří pracují pro časopisy. A taková jako popovější fotografie. Pro mě je důležitá ta poválečná situace. To, že snapshot, stejně jako ten rock'n'roll, kterým se tady pořád zaklínám, je nějaký plod té poválečné populární kultury a je spojený nějak se vznikem té mládežnické kultury nebo kultury mládeže, která vzniká vlastně až po druhé světové válce s tím, jak ty společnosti bohatly a vlastně vzniklo to teenagerství jako takový. Katalog byl mnohem blíž tomu, jak já jsem zvyklý s tou fotkou dělat. Taky jsem editor a pracuji s knihama, takže je to takový intimní formát rodinného alba, který si dáš do kabelky a současně je vytištěný na časopiseckém papíře, což se hodí trošku k téhleté fotografii. Rudolfinum je samozřejmě budova, která je postavená jako svatostánek vysokého umění. Musíš vystoupat těch asi 3000 schodů, aby si se dostal na tenhle ten piedestal, kde stojí za to vystavovat jenom ty opravdu důležité věci v té naší kultuře. A to nejlepší, co bylo řečeno. A ten snapshot to svým způsobem popírá, protože je dost takový jako ledabilej v tomhle ohledu. My soul, my soul, my soul.